Krásný večer všem, kdo si udělali čas na další díl seriálu Top 5 telefonů. Pomalu, ale jistě jsme už spolu v druhé polovině a dneska si přijdu na své milovníci budgetových vlajek, neboli telefonů, které už jsou špičkové, ale mají většinou jeden či dva ústupky oproti klasickým vlajkám. Na druhou stranu si kvůli tomu právě častokrát hravě obhájí svoji cenu. Když to ale vezmu kolem a kolem, v dnešní topce jsou až na jeden samé letošní telefony a jestli jste zvědaví, které to jsou a nestihli jste se zapojit do naší dnešní konverzace na Twitteru. Link je dole pod videem. Nevadí, pohodlně se usaďte a já vám to teď řeknu. Minule jsme skončili na magické hranici 10 000 korun, kde bylo pekelně nabito. No jo, jenže kolikrát, když máte nějaký limit, je dobré se podívat pro jistotu i o pár stovek nahoru, kde se mohou skrývat mnohem lepší díly. Neříkám nutně, že je to případ prvního dnešního telefonu, ale rozhodně bych se o něm nebál říct, že je svým způsobem takový deal breaker. Jedná se totiž o první hodně slušně fotící telefon od Realme, pokud se teda budeme bavit o u nás prodávaných modelech. Vloni totiž debitoval skvělý foťák z OnePlus 9 Pro či Nordu 2 i v sesterském GT Master Explorer, ale ten se k nám bohužel nepodíval. Letos ovšem už ano, v krásně fotícím Realme 9 Pro Plus a soudě i podle jeho okamžitého vyprodání po startu prodeje a vašich ohlasech se jedná opravdu o skvěle vybavený kousek. Jeho největší konkurent je tak už zmiňovaná Nord 2, ovšem v tomto případě už jde o loňský telefon. Sice má Nord 2 o zhruba 10% silnější procesor, ale Realme 9 Pro Plus to pro změnu dohání v nadstandardní konfiguraci 8 GB operační paměti spolu s 256 GB úložištěm. A nebo třeba 120 Hz displejem oproti 90 v Nordu. Konstrukčně jde vlastně o celkem identické telefony. Displej má shodných 6,43 palce, nabíjení je 60W, repráky jsou stereo a pouze Realme má navíc ještě zdířku na 3,5 mm jacka. Posledním rozdílem je potom verze Androidu. Zatímco Nord 2 ještě stále neběží na Androidu 12, ale připravuje se, Realme už je v základu na 12. Dlužím vám potom ještě říct cenu a ta je za všechnu tuhle parádu 10 490. S trochu vstyčeným prstem na druhé místo zařazuju Samsung Galaxy A53. Tím vstyčeným prstem pochopitelně myslím ukazováček a ne prostředníček, aby to někdo náhodou špatně nepochopil. Proč? Protože víceméně veškeré chyby, které jsem telefonu vytýkal v recenzi, se vázaly k neodladěnosti software a k tomu, že oproti A52s nedával při startu telefon za mnohem vyšší cenu úplně tak moc smysl. No jo, jenže A53 mezi tím klesla na už relativně hodně přijatelných 10,5 tisíce a podle toho, co píšete v komentářích u recenze, porodní problémy už se také opravily. Není tedy důvod ten telefon dneska nezařadit, protože se bude jednat rozhodně o celoroční bestseller. Dalším důvodem jsou potom 4 roky podpory aktualizací, ty asi nikde jinde úplně moc nenajdete, až teda na Google Pixel. Sice jsem zvědavý, jak svižně poběží takový Android 16 na 4 roky staré A53, ale zase je to něco, co výrobce unikátně slibuje a rozhodně je důležité to zmínit a my se aspoň na to můžeme těšit. Až na větší 5000 baterku, kovový rámeček versus plastový, jiný typ procesorů, ale se stejným výkonem, se jedná o naprosto stejný telefon jako loňská A52s. Tím pádem 6,5 palcový Super AMOLED display se 120 Hz obnací frekvencí a nadstandardní svítivostí. Hlavní 64 megapixelový foťák je potom s optickou stabilizací doplněný 12 megapixelovým šírem a 5 megapixelovým makrem. No a nemůžu nezmínit voděodolnost IP67. Jak už jsem říkal v úvodu, cena je pouhých 10,5 tisíce a až se A52s dostane pod psychologických 10 tisíc a doprodají se loňské zásoby, bude se rozhodně jednat o bestseller tohoto korejského výrobce. Třetím modelem je naprostá novinka v nabídce, která dorazila doslova v tuto chvíli a má zase pár specialitek, kvůli kterým se rozhodně vyplatí o nové Motorola Edge 30 uvažovat. Jednak jde o ultratenoučký telefon s pouhými 6,8 mm, což je naprosto stejné jako třeba Xiaomi 11 Lite 5G NE. Druhým unikátem může být 144 Hz AMOLEDový displej o velikosti 6,5 palce. Přece jenom takovou obnovací frekvenci známe spíš z herních telefonů, ale ne z těch klasických.
Pochopitelně, když jde o tenký telefon, stenčovat se muselo i na baterce, která má kapacitu 4020 mAh, ale má 33W rychlé dobíjení. No ale protože jde o telefon s celkem úsporným Snapdragonem 778G+, neměl by být vůbec problém s celodenní výdrží. Z foťáků sice chybí, na rozdíl od loňského Edge teleobjektiv, ale zase hned od startu dostanete telefon za sympatických 10990 a časem bude telefon samozřejmě ještě určitě zlevňovat. No a abych foťáky dokončil, připravte se na 50 megapixový hlavní s 50 megapixovým šírem a 2 megapixovým makrem. No a poslední, takový ty dva highlighty, které musím zmínit, jsou desktopový režim a Samsung DeX a jedna z nejčistších nadstaveb operačního systému. Žádná reklama, minimum balastu a díky tomu má momentálně Motorola jedny z nejrychlejších aktualizací. Dalším kouskem dnešní topice je Vivo V23 5G, jeden z designově nejkrásnějších telefonů letošního roku. Jednak je celkově hranatý alá iPhone, ale také má naprosto unikátní záda reagující na UV záření. Stačí tedy s telefonem vyjít na sluníčko a rázem změní svoji barvu v případě své zlaté varianty a u té druhé černé zase získá povrch noční oblohy. Chápu, pro někoho to může být gimmick, ale kdo se chce odlišit, tak prostě proč ne? Vivo V23 5G také dostanete v poměrně nadstandardní konfiguraci 12 GB operační paměti a 256 GB úložiště. No a protože se zase jedná o relativně tenoučký a kompaktní kousek s 6,4-palcovým 90Hz AMOLEDem, baterka má kapacitu jenom 4200 mAh. Na druhou stranu ji ale zase za 30 minut nabijete na 70%, což je pro někoho úplně dostačující. To už je ale konec konců stejně úděl kompaktnějších telefonů. Použitý procesor je potom stejný jako v Realme 9 Pro Plus, tím pádem Dimensity 920 s necelými 500 000 bodů v Antutu. To znamená, že dostatečně rychlý pro absolutně všechno. U foťáků je to ovšem průměr 64 megapixový hlavní, 8 megapixový šíro a 2 megapixový makro. Víceméně překonají všechny telefony dnešní top 5-ky, ale jak často říkám, je to o prioritách. Za 11990 prostě nemůžete chtít všechno top a fotky slušné dostanete, to ne že ne. Jen je potřeba si vybrat, jestli nádherný design a nadstandardní paměť, nebo se pohlídnout jinde po horším designu, ale zase lepších speckách. Univerzální doporučení asi neexistuje a proto se konec konců vyrábí tolik telefonů. Jeden má zase rád holky a jiný zase vdolky. A ten, který chce všechno, tomu by možná mohl přijít vhod poslední telefon dnešní top 5. Realme GT2 5G, což je takový slabší derivát brutálně nabušeného 20 000ového GT2 Pro. Toto slabší GTčko, které mimochodem seženete za 12990, se ovšem od staršího bráchy nemusí vůbec nechat zahanbit. Sice tu není letošní nejlepší Snapdragon, ale jenom ten loňský, což ale zvládá naprosto všechno, co potřebujete s prstem v nose. Dostanete také krásný 120Hz AMOLED s nádhernou svítivostí 1300 nitů, takže na sluníčku také žádný problém, ale dostanete také hlavně zase ten stejný foťák, jako je Realme 9 Pro Plus, Nordu 2, OnePlus 9 Pro a tak dále. Zkrátka, tenhle telefon je brutálně vyváženou kombinací všeho, co prostě potřebujete. Vlastně jde o takový Nord 2 či Realme 9 Pro Plus, jenom s o trošičku našláplejší specifikací. Pokud bych mu přece jenom něco měl vytknout, je to snad asi jenom USB 2.0, což pocítíte jenom ve chvíli, když byste náhodou chtěli přetahovat fotky z telefonu do počítače. No a protože voděodolnost IP67 či IP68 v této cenovce je prakticky asi jenom doménou Samsungu, nevyčítám mu zde jeho absenci. Možná, že naopak na vaší strunu chtíče pro tenhle ten telefon nakonec zabrnká to, že záda telefonu jsou vyrobena z ekologického materiálu připomínající na omak papír. Nevýhoda top 5 je, že je to jenom o 5 telefonech a nic dalšího se sem prostě nevejde. Přesto bych byl rád, abyste nezapomněli, že po 13 000 momentálně seženete i skvělý Xiaomi 11T Pro se 108 megapixovým foťákem a brutálně rychlým 120W nabíjením. Lehce nad 13 000 pak zase musím zvlášť upozornit na to, že na trh se vrátil zpátky iPhone 11, což je za mě naprosto skvělá volba. Mnohem lepší než klasické SEčko, pokud chcete žít v ekosystému Apple samozřejmě. Sice nedostanete tak skvělý procesor, ale dostanete mnohem lepší displej a když pominu letošní iPhone 13, tak i jednu z největších výdrží na jedno nabití na iPhonech. Každopádně o dalších top 5 telefonech do zase vyšší částky si povíme zase příště, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat, jestli nechcete o to další video přijít. A
jestli jste někde objevili i něco lepšího než tady tu mojí top 5, klidně to připište dolů do komentářů. Konec konců, já snad tímto výběrem pomáhám vám a vy zase můžete pomoci těm ostatním. Poslední věc, o kterou poprosím, je like na tohle video, jestli se vám líbilo. Rozhodně to pomůže algoritmu i zase doporučit dalším divákům na YouTube. Díky moc za sledování, mějte se krásně a čau zase u dalšího videa.